Barça is not just a fashion. Svět Formule CZ. Internetové zpravodajství o Formule 1 a Formule E. Jak je možný, že mi jsem vítl také ty sestavy, přátelé, dámy a pánové, krásný, dobrý, květnový, téměř v podstatě pocitově letní večer, jelikož jsme dneska měli krásné počasí, doufám, že jste to všichni vnímali úplně stejně a v každém kraji naší republiky, anebo třeba u Davea Contose, tuším v Británii, pokud si nemýlím, bylo taky krásný letní počasí jako dneska tady u nás v Čechách. Potažmo doufejme i na Slovensku, přátelé, já vás ještě jednou vítám, moje jméno je Lil Dog, vítejte na kanálu Time to Race, no a jak se říká, je středa, hokej je třeba, přátelé, a hokej je třeba, takže dnes se pustíme do dalšího zápasu, v podstatě máme tady dva dneska zápasy, dnešní dvojzápas, bude to 17. kolo, Kometa Brno versus Hobíci. Hobíci budou hrát samozřejmě doma, no a další utkání potom budou Ledoví medvědi z Easy Riders od nějakých 21:30. Takže mezi zápasama bude kratičká 5-minutová pauza, já schodím stream, pak nahodím novej stream, no a dáme si dneska společně zase po delší době krásný dvojzápas. Amazing Void píše ze Skotska, přátelé, vítám tady krásných 20 diváků, vidíte tady všichni, samozřejmě Esper, Crispo, Ondro, díky moc za prodloužený sabík za 5 měsíců, díky, doufám, že se nám ten chat ještě trošku zaplní samozřejmě a že nám to tady společně dneska bude hezky, ale pomalu utíkat, aby jsme se společně všichni samozřejmě užili. Já doufám, že se všichni máte dobře. Samozřejmě taky vám rovnou teď připomenu, že zítra tady na kanále Time to Race poběží stream ze druhého závodu šampionátu v iRacingu TTR Barça GT3 a GTE, legendární trať v belgickém Spana, zítra čeká na hodinový sprintník v tomhletom zajímavém multiklásu, očekáváme 50 aut na trati na startovním roštu, takže to je pozvánka pro vás, abyste zítra na nějakých 19:15 dorazili sem na Twitch Time to Race a podívali se na nějaký pořádný, přátelé, závodění. Podívejte se na to, já tady sedím v takovémhle krásném tričku. Podívejte se, tady náš titulární sponzor Barça. Podívejte se, co mám za tedy. Lildog 69, to jsem samozřejmě já. Taky kšiltovka TTR. Veškerý ten merch můžete objednávat na našem webu www.timetorace.cz, kam se určitě podívejte. No a my se tam jdeme společně rozhodně teďka podívat taky, protože my se podíváme tady na to, co nás momentálně dneska čeká. A samozřejmě tím myslím hlavně nějaký výsledky, tabulky, prostě co se tady dneska nám společně bude dít, na co se tady dneska budeme koukat, přátelé. Takže dneska Hobíci hostěj
Kometu Brno. Vidíte dva nejlepší týmy tabulky, takže je to totální šlágr ligy, bych řekl. No, a my vidíme, že Hobíci nazbírali 25 bodů a Kometa Brno má 28 bodů, přátelé. Hobíci rozhodně musí dneska zvítězit, pokud ještě chtějí vyhrát takzvaný ten prezidentský pohár a být první v základní části, ale zase Kometě by stačila pouhá remíza a získat tak jeden bod a Hobíci už se nemůžou tak dotáhnout a Kometa ovládne letošní ročník základní části v rámci TTR Hockey League. Takže máme taky nějaký vzájemný utkání, 2-1 pro Kometu ze 3 utkání, takže to je vlastně spojený i s předchozím ročníkem, je to tak. Takže tohle nějaký takový jednoduchý, začneme domácíma Hobíkama, tohle nějaký lehký takový shrnutí. Tady můžeme vidět, jak se Hobíkům dařilo v posledních zápasech, porazovali i Easy Riders 8-1, s Olomoucí vyhráli 8-2, takže obrovská nálož, s Kostiřezem prohráli 4-3, 27.4. přátelé, pardon, omlouvám se. No, můžeme se taky podívat tady na to, jak vypadá soupiska: Paladin, Charlamov, Čovolský, Nechyč, Kříža, Jedlička, Focus, Pavel, Birmingham, Prásk a Kouřil. Takže tohle je soupiska. No a tady vidíme, jak je kanadský bodování. Paladin vede kanadský bodování s 22 góly a 34 asistencemi, 56 bodů. Druhý je Barty alias Charlamov a třetí Mirec alias Čobolsky. Takže tohle je kanadský bodování Hobíků. My rychle, aby jsme se samozřejmě ale všechno stihli říct, tak se samozřejmě taky mrkneme na Kometu. Tady vidíme poslední zápas, Kometa vyhrála 11-1 nad Olomoucí. Doma prohrála v prodloužení s Ledovýma medvědama. No a 27.4. prohráli 5-4 s Black Gum Rangers. Podíváme se taky na soupisku hráčů: Plamenomet, Clement, Jagger, Fatality, Lue, Ying, Hornbauch, Šmitec, Fraňo a Žak, možná nejspíš, doufá, že to čtu dobře. Žaky, sorry, ale myslím, že Žak, teda. Podíváme se taky na kanadský bodování. Young Tain alias Plamenomet, 15 zápasů, 37 gólů, 26 asistencí, 63 bodů. Neuvěřitelná bilance. Druhý Klemo a 15 zápasů, 13 gólů, 41 asistencí, 54 bodů celkově. Pardon, alergie, pil, bydlím v lese, pil, všude lítá, alergie. Cedar 9 zápasů, 19 gólů a 21 asistencí, 40 bodů. Takže krásná práce, nazdar Klémo, nazdar, pozdravuj v lobby. Davide, díky, jsou to jejich reálné jména nebo přezdívky těch hráčů? Hele, přezdívky, někdo má reálný jméno třeba, někdo má přezdívku, ale každý, kdo chce, samozřejmě tady Cedar se nemenuje Jagger, to víme. Takže jest majčárku, bydlím v lese prostě, tady je. Tady máme normálně taková zajímavost, ráno odjíždím autem, dneska jsem teda byl na motorce celý den, ale když odjíždím autem, tak to má setřeš stěračema, je to jak kdyby takhle, no má si stíral sníh, no má kolik tady je pilu, jako je to Brutus. Playagain.cz, čau, vítám tě tady, ahoj. No přátelé, ve 20.45 máme startovat, takže my si pojďme ještě ukázat taky samozřejmě sestavy obou týmů, na ty nesmíme rozhodně zapomenout. 37 diváků, nádherná práce, přátelé, moc krát děkuju, že jste tady všichni se mnou, samozřejmě, díky. A my se pojďme podívat už na sestavy 17. kola, přátelé, jak vidíte na grafice. Začneme domácími, takže Hobíci, vezmeme to zleva, na levém křídle Barty alias Charlamov, center Nechyč, pravý křídlo Paladin, levý obránce Mirec alias Čobolsky, na pravém beku dneska Kříža, takže dneska bez opory Focuse na beku, no a v bráně
kdo jiný než CEO of Luck, a.k.a. Prask, za Kometu, na levém křídle Cedar, a.k.a. Jagger se 68, na centru Klemoa alias Clement s číslem 19, pravý křídlo Young Tane alias Plamenomet číslo 71, no a levý obránce, potom Treboris a alias Jink a na pravém beku Kometák alias Hornbauch, no a v bráně Dead Goalie a.k.a. Franjo s číslem 73. Takže tohle je dnešní sestava pro naše první dnešní utkání. No já tady zkusím podívat, jestli už nám běží od kříži stream, ano je to tak, kříže už nám vysílá. Takže my pomalu a jistě, přátelé, pomalu a jistě se budeme dostávat za malou chviličku do hry. Já doufám, že se všichni společně těšíte, že to společně užijeme. Taky doufám, že uslyšíme zvuk ze hry. Je to tak, zvuk ze hry nám jede, nám nejde najet do šatny. Si děláš prdel. Píše Klemo, a hele, chovejme se tady na tom chatu, ať to má trošku nějakou etiku, jo. Vysíláme tady profesionální NHL-kový přenos, tak tomu pojďme dát společně nějakou etiku, takže já bych si měl vzít asi rolák, abych tady nevypadal, ježiš, ty ruce. Tak kdyby to tady vysílal nějaký gangster mi přijde, to byl takový trapnej joke. Doufám, že jste připraveni na sásky, jak píše náš moderátor dnešní. Myslím, že to mám dneska Cabiho, je to tak, Cabiho, zvy se nám taky, krásnej 40 diváků. No, čekáme, až nám kometáci nalezou do šatny a za malou chviličku se společně pustíme do dnešního prvního zápasu mezi Hobíkama a Kometou Brno, přátelé. Je to obrovský šlágr, dva nejlepší týmy soutěže momentálně se utkají tváří v tvář a uvidíme, jak to dopadne. Kometě stačí teda pouhý bod na to, aby udělala ten prezidentský pohár. Samozřejmě s tím se nebudou chtít rozhodně Hobíci spokojit a rozhodně jim to nedají za darmo. Dneska by se měli vidět velmi kvalitní hokejové utkání. Tak, pokud by vás samozřejmě cokoliv zajímalo, můžete se ptát v chatu, rád zodpovím, nebo náš moderátor Caby, který píše z profilu Time to Race, Caby, moc díky, jestli jste tady k nám takhle připojil. Klidně si mohl dát se mnou koment. A už tam můžete bouchat za malou chviličku sásky, nebo už jedou vyloženě sásky. Máte to puštěný už? Caby pustil. Jinak samozřejmě, kdo by nás chtěl podpořit, můžete nás podpořit různými způsoby, nikoho samozřejmě nenutíme, ale musíme to zmínit. Můžete nás samozřejmě tady na Twitchi podpořit nějakým subem, nebo taky donatem, nebo nějakýma bitama, co pošlete. Samozřejmě nám to pomůže ve zdokonalování naší komunity, chystáme se taky, už bych chtěl, aby jsme byli schopní dosáhnout na to, aby jsme taky mohli samozřejmě dávat nějaký odměny právě komentátorům, lidem, co se o naše série starají. Já doufám, že jsou v tomhle kluci trpěliví, všichni, co pomáhají TTRku na cestě na vrchol, že jsou doufám všichni trpěliví a počkají si na to, že samozřejmě si jim jednou nějak doufejme, budeme schopni odměňovat za to fungování pro komunitu, se týče organizace. Takže určitě nám můžete touhle cestou pomoct, jak jsem říkal, nějaký donate libovolnej, nebo nějaký subscription tady na Twitchi. Byli bychom rádi, kdybyste nám pomohli, jak i naše streamy sdíle dostávat je víc mezi lidi, dostávat sem víc diváků, jelikož bychom potřebovali dosáhnout na ten partnerský účet, aby jsme mohli streamovat taky v lepší kvalitě samozřejmě. To je pro nás důležitý, je to stěžení, krásný 40 diváků tady máme. Průměr, aby jsme tohle splnili nějakých 75 diváků, přátelé. Steve Stick, 1000 bytíčků, bráško, moc krát díky, vítám tě taky, čau tady, čau brácho. Jak se máš? Všechno v pohodě doufám, studio Libovka. Chystáme se zveřejnit Stigovo studio na iRacing. Na internet máme krásné fotky, tak se můžete těšit na to, až to uvidíte, tu pecičku. No ale jinak teda
abych to samozřejmě nějakým způsobem dopověděl. Tak ještě další způsob, jak nás podpořit, je, že si na našem webu objednáte něco z našeho merče, který nám šije český výrobce oblečení Barsa, kvalitní oblečení, kvalitní mikiny tam máme, trička s potiskem, tyhle ty kšiltovky s vyšitým logem, pardon, s vyšitým logem, mikiny s vyšitým logem, mikinu na zip bez kapuce, nebo kapucu, takovou tu klasickou hoodie, jak se říká, takže mrkněte tam, budeme chystat na tento rok zase nový kolekce. Jak jsem říkal, chtěl bych přidat taky nějakýho kulicha, chtěl bych nejspíš udělat i nějakou kompletní teplákovku, třeba TTR-kovou. Takže kdo jste fanoušci, kdo jste členy komunity, tak byste určitě měli jeden kousek z našeho merče jednoznačně mít, přátelé. Rukavice TTR, to je velký slovo do pranice, ty bychom měli si myslím pro jezdce určitě udělat. Snad tady po nás nebudou chtít pak hráči NHL, aby jsme udělali brusle TTR nebo něco takového. To by už bylo jako velký soustíčko podle mě. Stigu. Jste ve Stigce poslal 1000 bytíčků, je mám se na pohodu. Tíme to 34 higus. Hele, zrovna ty to nepřeháně, jo, prosím tě bráško, zrovna ty to nepřeháně. Máme tady lehký zpoždění. Čekáme na soupeře, čekáme na kometáky, který mají v Brně asi nedostatečný připojení. Nechtěl bych se nikoho dotknout, ale víte, jak to myslím, člověk z Prahy si trošku lehouce rejpnout musí do Brňáčku samozřejmě. Už to jede píše Klemu a dámy a pánové, takže my se za malou chviličku už pustíme do zápasu Hobíci versus Kometa Brno, kde se nám utká druhý s prvním v tomto pořadí. Tak, už můžete vidět, že kluci jsou v kabinách a za nějakých 30 vteřin se přesuneme do arény Hobíků, který nastupují samozřejmě v tmavých drezech, jakožto domácí. Tak pojďme si společně užít ten streamek. Nádherná divácká kulisa, 45 diváků tady s náma, společně, díky přátelé. Pak si tohle vážíme, protože kdo to zná, není lehký vybudovat nějakou diváckou kulisu na Twitchi samozřejmě. Tak já si tady samozřejmě ještě otevřu takhle streamu pěkně. Sestavy. Přepínáme se do hry, ještě si můžeme v rychlosti zkouknout sestavy pro dnešní zápas. Tady už vidíme šestici kometáků a hned potom Hobíky. No přátelé, a my se do toho společně můžeme po téhle synchronizaci pustit konečně. Ajde, ajde, jo, Brno, to je šampion, píše Pitbull. Nazdar, díky za první četík. Tak doufám, že hru slyšíte dostatečně. Já vám ji můžu dát možná trošičku víc nahlas. To má nějakou atmosféru. No a dámy a pánové, a úvodní bole je vhozená, kterou vyhrávají Hobíci. Paladin na kotouči zaváží do třetiny. Paladin pometá puk za branku. Barty alias Charlamov, který ale nezakončil. Teď Cedar aka Jagger se 68. Cedar, krásná nahrávka o mantinel. Young Tain teďka zadovkou zkoušel. Hornbauch. Kometák alias Hornbauch dával na Jaggera. Ten dostal ale tvrdý hit. Myslím, že od Paladina. Teď se nepovedlo přejít modrou čáru Hobíkům, ale tady může jít kometa dopředu. Konkrétně Clement, už ale Clemova opuk přišel. A teď znova, teďka krásná střela z dálky, z velké dálky. Tam si Prásk s pukem poradil velmi dobře. A tady vidíme od Paladina tvrdý hit na Cedara, který se hodně těžko Cedarku se zvedá z toho ledu.
Hazuje se po vyrážičce Práska. A byli vyhrála Kometa. Hornbauch alias Kometák vystřelil od modrý. Nebyl tam nikdo na takzvaný team shot, na tu střelu, na tečku, na nějakou dorážku. Takže Prásko to už jednoduše pokryl. A teď si ale ho víc vyhrábuje, ale tam rovnou jeden z obránců, protože mě to byl Kříža, opuk přišel, byl obrovský tlak hned po buly. Jablonec alias Treboris. Plamenomet alias Youngtain, teď tam bojuje oko, to už přijde mu tam Klema na pomoc. Jablonec střílí, ale tady je krásný blok. Jedno z hráčů Hobíku. Cedar alias Jagger na Klemu na centra, krásně volnej, tam byl teďka nepřesná nahrávka od Klemoje a to je zakázaný uvolnění, přátelé. Tak a vezmeme útočným pásmu Hobíku. Vyhranej puk bruslí, rozhodčí nepřerušil, Nechyč krásně tu buli zvládl. Kříža na kotouči, Kříža manévruje, dává na Paladina, Paladin se potřebuje dostat do pásma, ale dostává tvrdý hit. Dostává tvrdý hit. Od Treborise. Taká je puk za brankou Hobíku, Čobolsky se mu nepovedlo rozehrát, Barty na kotouči teďka. Karty zkouší dlouhou nahrávku, ale tohle bude icing, ano, je to tak. Tady nestihli už Hobíci dobrusit ten kotouč jako první. A Kometa v útočném pásmu, krásně vyhraná bole, hned střela z vole, která neprošla. Zase dobrý blok. Karlamov na kotouči, a.k.a. Barty, dává puk za bránu. Pro ten si došel ale Treboris. Treboris na Youngtaina, Klema. Youngtain, tvrdý hit teďka, no tak. Ale tady teďka se nám hodně přivostřilo v zápase. Paladin to rozdává, ten se toho nebojí. Klemen zachytává kotouč, ale pozor, tady teďka jdou 2-0. 2-0 Kometa, je to první gol. Cedar krásně. Cedar si krásně počkal na Youngtaina. Tak pardon, ano, na Youngtaina. Ale já s Plamenometa, který zaskoroval a tam teďka trošku obrana Komety zaspala, tam nechali dva hráče odjet do breaku, což je škoda, no a teda obrana Hobíku, pardon, no a Kometa otevřela skóre dnešního zápasu. Cedar. Stále Cedar. Přišel Okotouč. Paladin na kotouči, dostávají se Hobíci do útočního pásma. Ale nakonec to byla střela z dálky. Paladin dává na křížu. Přinechyč. A Golman Fraňo. Alias Dead Goalie. Chytá. 54 diváků, přátelé, díky moc vám všem. 3-3 na vazování, jak můžeme vidět. Paladin střela backendem, která šla mimo. Karlamov. Cedar. A pozor, tady další break. Youngtain jede opět do breaku, dává na Cedara. A je to gol, dámy a pánové. Takže tohle byla krásná akce, kdy Plamenomet z otočky dával na Cedara, který jen tak propasíroval kotouč za záda Práska. No a Kometa vede 2-0. Tak tady by potřebovali Hobíci co nejrychleji snížit to skóre. A hlavně začít hrát více do obrany. Kometa je přímočarým týmem, jdou rychle do brány. No a tady bohužel podle zatím Hobíci nejsou schopni odbránit. Jagger, alias Cedar, krásná střela, ale Prás chytá. Div si nevykroutil rameno tím semaforem. Nádherný gól od Komety, jednoznačně.
Kříža, Paladin. A tady byl tvrdě zastaven Paladin Treborisem. Cedar. Cedar střílí, ale tady Prásk vyrazil před sebe. A znova je tam Kometa lehce v šanci. Mirez na kotouči. Ale pozor, tak tam nezachytil, teďka Nechyč podle mě, jestli to byl kotouč. A teď Nechyč na puku. Charlamov za brankou soupeře. Young Tain, alias Plamenomet. Dvoubodový hráč, v tomto zápase krásná střela na vyrážičku. Prásy s tím poradil a znova střela z úhru od Jagra. Tak Kometáci to teď zkouší z jakýkoliv pozice překvapit Práska v bráně. Cedar, Klemoa. Máme tady závěr třetiny, Klemoa na kotouči. Trebory střílí, krásná teď přátelé a nádherný gol. A tohle byl znovu a opět Cedar si myslím, ale tohle byl nádherný gol. Jak to ještě cinklo. Po to břevínko, to si pojďme dát ještě ze zpomaleného záběru, protože to byl krásný hokejový gól, no tohle. Tohle byl gól, jak se říká, par excellence. No a to si hobíci v první třetinu za rámeček rozhodně nedají. Prohrávají 3-0 na svém domácím ledě. Máme tady první třetinu, přátelé, která nám momentálně právě skončila. Pojďme se podívat na nějaký kratoučký statistiky. Unala putá na Mierda Kovbojíčku. Vítám tě tady na streamu Time to Race. Čau. No tohle byl nádherný gól, ale to si musíme všichni užít, protože samozřejmě tyhle ty hokejově vypadající góly samozřejmě máme rádi. A tady vidíme, jak Kometa v podstatě přestřílela brutálním způsobem hobíky. 9-2 na střely. Hobíci to zase pěkně řežou teda. Na osobní souboje vedou stejným rozdílem. 9-2. No ale doba v útoku, 1.44 pro Kometu, 1.06 pro Hobíky, 84, téměř 85% úspěšnosti přihrávek, což je samozřejmě hodně, hodně dobrá, celkem dost vysoká bilance. Přátelé, my tady máme druhou třetinu, pojďme si ji společně užít. Jdeme na to. Voní byla vozená. Na puku Kometa, Plamenomet střílí, Práska byl připravený hned takhle ze začátku třetiny. Ho Plamenomet vyzkoušel. Kometa vyhrává buly. Young Tain zkoušel na Cedara na ten klasický volej, který známe v NHL-ku. Charlamov alias Barty. Má kotouč za bránu, dává před bránu a teď Nechyč, ale pohořel přátelé na goulím, alias Fraňovi, Klemoa. Hobíci za brankou, Kříže na kotouči. Kříža vyváží kotouč na Nechyče, pozor, tohle může být offside. Kříža bere kotouč zpátky, teďka trošku se tam nerozuměli hobíci, je tam trošku zmatek v hře ve středním pásmu. Young Tain na kotouči. Plamenomet stále na puku, obtěžovaný, ale pořád na kotouči. Treboris bohužel se mu nepovedlo udržet kotouč v útočném pásmu a máme tady offside. Tak teď tady máme nejspíš nějaký time. Jakož hobíkům se teďka moc nedaří zorganizovat tu hru. Tak si myslím, že rozhodně potřebují si kluci v klidu něco říct. No a vy můžete sázet, kdo vyhraje druhou třetinu, tak to tam posílejte, přátelé. Za 100 000 bodů našetřených můžete si koupit, když se dostanete sem ke mně do komentátorského studia a můžete si tady se mnou v podstatě pokecat a strávit zbytek streamu. Což si myslím, že není vůbec špatná nabídka. No a hobíci teda po timeu už se nám rozehrálo, už se nám hraje. Young Tain na kotouči. Cedar. Dále Cedar na Klemou, krásná ještě kombinace zpátky na Young Taina. Ale gol z toho nepadl, Paladin. Paladin zachoval klid, Paladin se snaží rozvést kotouč. Čobolsky, Charlamov. Charlamov tvrdě zastaven, Hornbauchem, Plamenomet. Plamenomet alias Young Tain na kotouči. Paladin. Plamenomet.
Krásná nahrávka, v beton v podstatě, střílená nahrávka. A tam Sidar nedokázal Kotou zasunout. Mohl po druhé zaskórovat, po třetí zaskórovat, už hat-trick by tam měl. Charlamov. Hobíci jdou dopředu, jsou na Kotouči, snaží se něco vymyslet. Ale dobrá práce holí Klemoji. Tím zamezila v nějakým dalším pokračováním v šanci. Treboris dává Kotouč krásně o mantinel na Young Tejna. A teďka to nevyšlo. A pozor, tady budeme mít první přesilovku dnešního zápasu, kterou si zahrajou Hobíci, dámy a pánové. No, Dave, to musíš chvíli tady strávit nějaký čas, aby si těch 100 tisícovek tady našetřil. Samozřejmě to není jen tak, to není zadarmo. Tak si pojďme dát první přesilovku dnešního utkání a můžeme fandit Hobíkům, ať se jim podaří přesilovku využít a snížit. Paladin krásně snižuje, právě se tak stalo. Paladin v podstatě z dorážky zasunul Kotouč podél betonu, dá se říct po zemi, asistovali mu Kříža a Nechyč. Pojďme se na to ještě jednou podívat. Tak nebyla to dorážka od golmana, ale tam hráč číslo 13, což je Kometák alias Hornbauch. Tam ten Kotouč vyklek a odrazil se přímo k Paladinovi, který nám snižuje a dává první gol pro domácí. Takže stav zápasu momentálně 1-3 z pohledu Hobíků. Sidar. A Prás chytá. Tak jak se říká, to budeš, Davide, muset papat ještě hodně knedlíčků. Young Tain. Hornbauch střílí a to jde až do ochranné sítě, tento Kotouč. Hobíci vyhráli Bully, ale tohle bude asi zakázané uvolnění. Ano, je to tak. No jen šetřete, já bych se tady s váma rád pokecal samozřejmě. Vidíme vhazování stále hodně vyrovnaný. Taky záleží samozřejmě v jaký moment to vhazování, jaký tým vyhraje. Samozřejmě tady v útočném pásmu, když Kometa Bule vyhrává, má možnost střelby, tak pro ně jedině dobře, je to hodně důležitý. Bule je jedna z nejdůležitějších v podstatě těch miniher samotného hokeje. Nevyhraješ Bule, nemáš Kotouč. Další střela od Kometáků, práce s tím ale výborně poradil. Tak teďka jsou Hobíci chvilku pod tlakem. Víme, že úspěšnost nahrávek Kometáci stále drží nad 80, což si myslím, že je velmi slušný výsledek. Nechyč vyhrává Bully na Čobolskýho. Barty. To je Scharlamov, krásná klička do středu, nepovedlo se mu ale z toho nic udělat. Pozor, ale teďka tam trošku zaváhal Treboris Kotoučem před brankou. Už dává ale na svého kolegu Kometáka a ten vysílá plamenometa. Young Tain může jít dopředu. Zbržďuje hru v rohu, drží Kotouč, tam mu nikdo nepřišel na pomoc, ale tam musí rozhodně spoluhráči reagovat trošku rychlejš na to přehrání za branku. Teďka Sidar za bránou dává na Klemou, ale tam byla téměř prázdná brána. Klemo a nestačil zakončit a pozor, tady může jít Paladin zase dopředu. Který ale zvolil bohužel tu horší variantu, spíš si myslím, že měl střílet. Naděl se na teďka tvrdá střela Young Tejna, která nic neznamenala. Máme tady další přesilovku, přátelé, kterou si tentokrát ale zahraje Kometa, jelikož Mirec alias Laco Čobolsky takhle fauloval před jeho brankou. Tak téměř do konce třetiny tady máme přesilovku. Nádherně sehraná akce, standardně sehraná akce v podstatě, ale nepovedlo se Sidarovi zaskórovat. Krásně teďka Sidar na Kotouči, přátelé, a Sidar dává hat-trick, což teď nevíme, jestli nám rozhodčí tento gol uzná. Vypadalo tak prazvláštně nějak, ani Sidar nevystřelil v podstatě a rozhodčí rozpažoval. Takže tenhle gol nebude uznán, si myslím. Ano, je to tak, vidíme, že rozhodčí rozpažuje, tamto Sidar nejspíš kopl bruslí.
Tak další zajímavý moment, který jsme mohli dnes v dnešním zápase vidět. Tady musí přes všechny čáry vyhodit ho víc, což se jim nepovedlo. Clement, Clemo a Nakotouči, Treboris, Flamenomet. Clemoa za bránou, Cedar, Clemoa, krásná kombinace, tady vidíme, že, tak teď to byla škoda, je to nevyšlo, Cedar, tady vidíme, jak je kometa sehraná, jak jim ty puky neskutečně chodí, Clemoa, nádherně připravená šance, pro kometáka, Clement, Treboris na Kometáka, Kometák střílí na tečku, tam byl Cedar, ale gol nepad, Young Tain ještě dával před bránu. A máme tady závěr třetiny, hra 5-5 a tady byl teďka tvrdý hit od Treborise a tam se nám někdo hodně těžko zvedá z ledu. Tak tady to vidíme, tady dostal Karlamov takovouhle ránu. Tak, pojďme zkouknout nějaký jednoduchý statistiky. Přátelé, já si musím jenom v lehoučku rychle odskočit se vysmrkat. Jinak bych se tady poupříkal, hned jsem tady. Vymrkněte na ty statistiky zatím. Stíháme. Nemám tady žádnýho kolegu, no, tak to je složitý. Tak přátelé, třetí třetina nám právě začala. A jdeme na to. Nechyč na Kotouči. Paladin na křížu, ten střílel. Paladin znova střílí z dorážky, ale tady dobře podržel goulí kometu. Kříža. Paladin dává za bránu Kotouč na Charlamova. Charlamov s Kotoučem. Ale už přišel o Kotouč a Clemo a v podstatě s celým svým útokem můžou jít dopředu. Kotouč zase ztratili, nechyč, Paladin. Čobolsky střílí a teď tam může přijít dorážka, ale tam byl goalie připravený, znova Paladin. Tak teďka od hobíků obrovský tlak. To samozřejmě chceme vidět, že hobíci zapnou. Teďka tyčka zachránila, ale hobíky před navýšením skóre na 4-1, Cedar na Kotouči. Tak teď vidíme krásný NHL hokej nahoru dolů, tak se nám to samozřejmě líbí. Oh, pozor, teďka chyba v rozehrávce hobíku. Cedar individuální šancí, ale nezakončil gólem. Paladin. Stále Paladin, čeká na své spoluhráče. Mirec, nechyč. Litvínov nechyč. Dává, to je gól, dámy a pánové, ale nebude to opět asi uznané. Uvidíme, co se tam stalo. Tam to bylo od něčí brusa, ale podle mě to šlo od nějakého kometáka, od Treborise. Ano, je to tak. Ale tam asi... Teďka rozhodčí neuzná, protože Charlamov tam najel do goulího, do golmana hostí a proto gol nebyl uznán. Tak to je teďka obrovská škoda pro hobíky. Takže skóre stále 3-1 pro kometu. Příža dává na... Oh, no a tady máme další přesilovou hru. Tohle bylo podražení od Clemoy. Tak tohle samozřejmě kometa nepotřebuje, aby teď ve třetí třetině hrála oslabení a dala tak hobíkům, jak se říká, čuchnout. Přátelé, krásných 50 diváčků, díky moc, přátelé, že jste tady s náma. Můžete momentálně sázet na to, kdo vyhraje dnešní zápas. Tak určitě investujte své bodíky, Paladin. Uvidíme, jestli hobíci využijou svou přesilovou hru. Charlamov, měli by více zakombinovat si myslím, trošku rozebrat kometu, tak jak to hrajou oni. Teď se kometa dostala ven ze třetiny, Paladin, ale už jsou tam zpátky hobíci. Teď se nepovedlo Paladin na Kotouči, nepovedlo se obraně komety vyhodit. Cedar teď vyhazuje, ale přes všechny čáry, tam ještě se snažil Kotouč dojíždět. To byl Young Tain podle mě, ale teďka už Charlamov na Kotouči, dává Kotouč za bránu, nechyč! Nechyč se snažil překvapit goalie kolem první tyčky, což se mu nepovedlo.
Cedar chce vyhodit. Nedaří se mu to ale. Mirec dává na Bartyho. Barty ale hned napadaný. Už máme samozřejmě hru 5-5. Nechyč na kotouči. A Hobíkům se nepovedlo využít tuhle tu přeslovou hru, což je obrovská škoda. Teďka takový lehký nahození na Práska. Kříže na kotouči. Kříže, ale chybná rozehrávka. Youngting zachytil nahrávku a Jagger může jít dopředu. Krásné krytí kotouči Cedara. Pořád Cedar na kotouči. Dává na Klemou. Klemová manévruje v rohu, kryje si puk. No ale pozor, a teď si zahraje opět přesilovku na druhé straně Kometa. Čobolsky s tím druhým faulem dneska. Tak Čobolsky možná tam je trošku víc nějaký přemotivovanosti, bychom řekli. Z té přemíry snahy pak vznikají ty fauly samozřejmě. No a Kometa má rozhodně kombinaci v přesilových hrách hodně nebezpečnou. Tady budou Hobíci muset využít všech svých kvalit, aby se dokázali ubránit Kometě a jejich přesilový hřeďka špatná rozehrávka. Tohle přesně nepotřebují Hobíci. Cedar dával, tak tady teďka ale obrovská škoda. Cedar opět nebyl schopný zakončit do prázdné branky. A Kometa je zase na kotouči. Cedar na Klemou. Klemova ztrácí kotouč. Kříže by se povedlo vyhodit z pásma. Harlamov. A přesilovka Komety právě skončila. Hrajeme 5-5. Youngtain. Youngtain z otočky střílí. To ale si Prásk vyloženě pohlídal. Paladin. Paladin na kotouči. Dává na Mirce zpátky, ale Mirec nepřesná nahrávka. Teďka Kometa v obraném pásmu. Klement ale tam byl pod tlakem, naštěstí, ale Hornbauch kotouč zachytil. Jagger alias Cedar. Cedar zatahuje kotouč za branku. Klement zpátky na Cedara. Klemo a opět na kotouči. Krásná kombinace Komety, na to je radost se dívat, dámy a pánové, radost se dívat. Máme 3 fiktivní minuty do konce zápasu. Klemoa nahazuje kotouč. Jde si pro něj Cedar. Ten dává na Jablonce. Cedar. Znova na Jablonce, ale Trebory se kerej střílí, ale nic toho nakonec nebylo. Litvínov nechyť, nepovedl se mu kotouč vyhodit, ale už jsou Hobíci venku. A Klemoa zpátky do třetiny. Tak tady vidíme tu taktiku Komety. Teďka chtějí udržet puk co nejdýl v útočném pásmu. Hornbauch na kotouči, alias Kometák, Cedar, Klement. Krásný nahození na Práska, ale nic z toho nebylo. Paladin, máme tady závěrečných přátelé, 40 vteřin do konce třetí třetiny, kdy je přerušená hra. Ano, ještě jeden zápas nás čeká. Easy Riders s medvědama. Cedar, Youngtain. Youngtain stále na kotouči, střílí. Cedar si sbírá ten odražený kotouč. Chtěl dávat na Klemou, což tam puk ale nedošel. Nechyč na Paladina. Paladin v útočném pásmu. Nahazuje teďka na goalieho, který ale nezaváhal. Nechyč. Youngtain už může jít ale dopředu. Jagger nahazuje. Klemo a byl tvrdě atakovaný křížou. Barty, ale tady už se asi Hobíci na nic nezmůžou, máme 5 vteřin do konce, ještě Cedar. A ještě tady máme jeden offside, dámy a pánové. Ale dneska samozřejmě goalímu se daří. Já se omlouvám, po zápase nebudou rozhovory, jelikož nestíháme, jsme v časovém skluzu trošku. Takže dneska to dáme bez rozhovorů. Ale bude tady se mnou komentovat Klemoa, který nám tady může zápas potom samozřejmě popsat. Na další zápas by měl dorazit. Závěrečná poslední bullet. Tohle, přátelé, je konec zápasu. A přátelé, Kometa si upevnila pozici a získává tak ten prezidentský pohár za vítěze základní části ligy. Takže obrovská gratulace Kometě. No a my uvidíme na to, jak si povedou v následujících bojích v playoff, dámy a pánové. Tak bohužel Hobíci nevyhrajou základní část letošní sezóny.
musím říct, nádherný hokej. Hobíci dělali, snažili se, dělali co můžou. Za mě samozřejmě chyběl tam Fočustý v obraně, který je taky bodovej, který hraje s křížou v přehledem, s přehledem na obraně, takže možná Lehůjce trošku oslabená, dneska oslabení Hobíci nestačili a prohráli na domácím stadioně dneska 1-3 s Kometou Brno, s vítězem z základní části, jak jsme si řekli. Ještě se tady můžeme v klídečku podívat statistiky. Tak vidíme, Klemo a 3 asistence. Sídar 2+1, tak Sídar nedával hat-trick, nebo vlastně on mu nebyl uznaný ten jeden gol, hat-trickovej. 25-8 na střely, takže totální převaha na střely, co se týče Komety. Vidíme tam taky, nebo mohli jsme tam vidět 8 minut v útoku téměř, což je taky obrovská porce na vyloučení vyrovnaný. No dámy a pánové, takhle vypadal dnešní duel o první místo v základní části. Takže tohle prostě byla ta největší kvalita, co nám liga v podstatě může nabídnout. No a my, přátelé, se teďka společně jenom na kratičkou pauzičku rozloučíme. Dejte si pauzičku, já rovnou pustím odpočet, ať uděláme nový stream, ať to máme na YouTube připravený, rovnou pustím nový odpočet, dáme si reklamy, no a za malou chviličku se tady opět společně vidíme. Klemo, ty rozhodně nám tady něco řekneš k zápasu, až tady budeš se mnou na komentářském stanovišti. Takže přátelé, nikam neodcházejte. 60 krásných diváků, já tady jenom přehodím scény a rovnou to zapnem. Asi nedáme odpočet, já rovnou pustím reklamy a jsme za nějaký 2 minutky zpátky, tak nám tu samozřejmě všichni vydržte. Zatím se mějte.